tady. Ale, to nevadí. Nevadí. Protože stejně nemáte co číst. Takhle, kdo z vás jako má fakt přečtený všechny knihy, které vyšly v roce 2018? Ty už jako natáčíš teďko, jo? Já nevím. Přesně tak, musíme se trošku spravit. Už mám hlad. Jo, tradičně, že jo? No. Ne, to se nebude stříhat, to by bylo neautentické. Aby jsme nebyli tak puberta. A nejsme, čekajte, dneska se chováme kultivovaně. Jo, přijde. No, jo. Tak ahoj, my jsme zase tady, Tereza, Olga, knihovna na Kubu a výběr těch nejlepších knih, které vyšly v roce 2018 z pohledu kubulínský redakce. Celý kubulínský redakce. Celý, tak nějak jsme se snažili. Není tam úplně všechno, protože nám se líbí samozřejmě všechno. Všechno. A není tam žádná masová, protože o masový všichni víte, že je prostě boží, takže to nebudeme zbytečně se tady tím zdržovat, že jo. Přesně tak. No. A jsem zvědavá, co vybereš, nebo nejsem, já to vidím, ale jako vy jste zvědaví. Já no, totiž mám tady takovou kupičku, jo, abyste věděli. Takže já budu rád, co jsou to za knihy. Budu ukazovat a první, kterou vám chci ukázat, je určitě Warcross, protože... To já potvrzuju, to je taky moje nejoblíbenější, Warcross, jedna z nejoblíbenějších. Marie Lu je spisovatelka, která je prostě úplně famózní a ten svět, který tady vystavila, je strašně, strašně dobrý a čtivý a aktuální podle mě, protože tam jde o ty online hry a vůbec online život a online svět a je to prostě a ten konec. A druhý díl bude už brzo. Už na něm pracujeme, už řešíme o válku a překládá se to a název řešíme a tak. Takže určitě, pokud jste ještě nečetli Warcross. A mně se líbí ta druhá obálka, a jak se líbí tady ta první. No, protože to je prostě lepší. Ne, není. Počkejte, až uvidíte ty druhé. Z další jakoby začátku sérií určitě bych chtěla zmínit Krutýho prince. Což je série, která vyšla vlastně teď poměrně nedávno. Na podzim, no. Na podzim. A druhý díl by měl být letos snad taky na podzim. V originále vychází vlastně teprve teď a je to prostě fantasy a víly a... A mně se taky líbí obálka druhého dílu víc. Jo. Tam je taková ta koruna v té vodě nebo něco takového. No, ta pravda je taková temnější, no. Tady ta je bílá. Ty bílý obálky, to je vždycky takový trochu jako zlo. Protože se hodně ale jako ušpiněj a to je pravda. Tak, ale tenhle se docela, ono jak to má takové ty zlaté kolem toho, tak je to, ale ta dvojka je hezčí, tak já jsem asi fanda druhých dílů prostě. No, očividně, no, tak teď mi řekni. Ale tady se mi líbí víc ten první. Snílek neznámý je určitě série, kterou byste taky neměli minout, taky vlastně už pracujeme na druhém dílu, měli být na jaře. A je to vlastně oproti tady těm dvou knížkám, je to takový jako specifický, trošku poetičtější psaní a mně se to líbí, že to je opravdu takový snový. A ta obálka je taky jako krásná a je to prostě... A dvojka bude, ta bude červená. Mm-hmm. A jak se jmenuje? To se jmenuje nějaká noční mura nebo něco takové? Noční mura, já si ještě nemáme úplně jakoby stanovený český ten název. Takže já tady to nebudu teď říkat, no, protože nějak matně si to pamatuju. A to jsou jenom dva díly? Teď jsou jenom dva, no. Ale to... To je pravda. To je pravda. Ale tady je zase hezčí první díl. Jak se to leská. A teď to nevidět, hele, úplně se mi to daří. To je právě, ono to totiž na webu vůbec nevypadá tak pěkně, no ta je, obálka, to jak na živo. Těžko jako to, no, ani podle mě na tom videu tak neví nikdo. Dokud ti nemáte v ruce, tak prostě nevíte, že je taková pěkná. To je pravda. Tak to by byly jakoby fantasy, sci-fi věci, začátky nových sérií. A teď tady mám knížku, která je hodně contemporary. A je to příběh, podle kterého se točí film a vlastně letos někdy v létě začátkem... 27. června. Léta, ano. Červnu bude premiéra i v českých kinech mělo být. Jo, to je česká premiéra. Česká premiéra, takže to máme velkou radost, že konečně podle nějaký naší knížky taky se dáte dělat film. Budeš dávat filmovou obálku? Ale uvidíme, tohle to je, jako s těma filmovými obálkami to je vždycky jako dost těžký. Jestli se to vyplatí. Jestli se to prodá, úplně upřímně, jestli se to bude líbit. Jsou lidi, kteří to mají rádi a kteří to zase vůbec úplně jako... A jak se povede tady ta knížka tou dobou, kdyby to bylo jako aktuální, takže... Zatím o tom určitě neuvažujeme, i protože si myslím, že tohle... Tohle je hodně dobrá, no. A zase to jde vidět tam naživo, jak je to vystouplé, to totiž, ten nápis. Prostě všechny obálky Kubu musíte vidět naživo. Říkám na každém videu. Ne, to, ale jako to je pravda, jako i tady tahle, jako ten Warcross, i když ten je taky takový, no, jako vystouplý. No, je, no. To je slepotisk. Slepotisk, jo. Když je to plastický, takhle, když to vystupuje z toho, tak to je slepotisk. Že to je vlastně, no, takhle vyražený.
A jak se ti líbí ti herci, co to budou hrát? Hele, docela jako jo. Mně přijdou staří. Jo. A no, mně prostě no. přijdou hrozně na těch fotkách staří. Já nevím, ale tak jako uvidíme, jak to bude v tom filmu. Já jsem zvědala na trailer, no. Já jsem neměl rozhodně taky zvědala, tak to už by mohlo být každou chvíli pomalu. To už by mohli něco vypustit, no. To jo, no. Takže slunce je také hezké. Každopádně je to jako moc pěkná contemporary knížka. Je tam taková jako sice instaromance trošku, jakože oni jako hrozně rychle se za sebe zamilujou během toho jednoho dne, ale zároveň to má ty další aspekty okolo, který jako... Myslím si, že stojí určitě za vaši pozornost a proto je v tom našem výběru. Pak tady máme něco trošku, nemohu říkat pohádkový. To mě úplně minulo tady ta knížka, no, tak říkej. To je jako taková prostě middle gradeová věc pro fanoušky trošku jako pohádkovějšího. Nebudu říkat Škola dobra a zla, nebudu říkat nikdy už, protože tohle to je vlastně úplně jiný. Ale jako je to pro čtenáře tohoto toho typu knížek. Ale zároveň je to taková ta kniha, kde si myslím, že když ji čtou ty mladší čtenáři, tak tam spoustu věcí jako neuvidí. A ono je to takový i trochu jako hloubavě filozofický, prostě aha, jako aha. To jo, on si hraky hraje se slovama hodně a jo, je to, myslím si, že jako když třeba budete i vyrůstat s tou knížkou, že jako budete, no. Breptomir no. A Světloslav. No. Je to hrozně hravý a hrozně jako pěkný a myslím si, že byste, pokud máte tyhle ty jakoby příběhy rádi, kouzelný, magický, ne úplně young adult, čistokrvně, tak určitě jako 12 nocí si nemůžete nechat ujít a je to docela vtipný. A má to pokračování? Má to pokračování, ale zatím není napsaný ještě ani v originále, ta dvojka, takže... A je to zlatý tam na té obálce, mimochodem. Kdybyste náhodou nevěděli, tak budete potřebovat se na to podívat na živo, jako. Tak krásně. A potom z dalšího soudku, zase něco trošku vážnějšího, Hvězdy nad Berlínem, knížka z druhé světové války. Taky taková jako vlastně romantická. Není to úplně jako knížka třeba jako typu Ruty Sepetisový, ale je to z té těžké doby a to téma tam prostě hodně jako rezonuje. Ale Je to víc jako romantika. Je to víc, je to víc romantika, no. A je tam prostě, no. A hlavně na tom, no. Taková tragická. Tragická. Taková, no, přesně tak. A ta opálka prostě. Ta obálka je hodně dobrá, ale tentokrát se na ní nic neleskne, ani na ní nic nevystupuje, takže se můžete podívat jenom takhle. A překládala to Katka Stupková, což je redaktorka Kubu, a je to taková hodně její jako velká srdcovka, takže i proto ji tady máme zařazenou do toho. Mě tady přeložila Katka Stupková. Synala tvář, vyhaslé oči, chladné rty, ticho zlomené srdce bez dechu, bez slov, bez slz. Santino Spinelli osvětí. Takže... Ale jako jo, stojí to za to. Musí se číst i takové věci. Nemůže to být pořád jenom jako s dobrým koncem a ze vším. I když to má možná taky dobrý konec. No, úplně ne. No nemá, já jsem to nechtěla spoilerovat. A tak to není úplně. To si přeštěš na začátku, si myslím. Já si to dobře pamatuju. Tak, mám tady poslední dvě knížky. Jeden z toho je Petra Lucie, která vlastně zahájila naší edici Klubu Classics. Je to věc, z který já mám hodně jako velkou radost. Budeme mi samozřejmě pokračovat, měly by vycházet další klasické věci, měl by vyjít Fitzgerald, Nižná je noc, měla by vyjít Emma a je toho jakoby spousta dalšího ještě v plánu k tomhle s tom krásným novým kabátku, novým vydání a v nových překladech, které jsou hodně kvalitní a zároveň každá ta knížka by měla mít doslov a no prostě... A kdo píše doslovy? Buď překladatel, nebo oslovíme nějakého odborníka, který prostě se specializuje na tu danou oblastí literatury, je to vždycky jako erudovaný člověk, jo. Takže to není opravdu, je to... Maturitě. Jo, já to nechci říkat, protože to pak... Já to nechci říkat, ale to nezní, tak... Ale jo, určitě. Jako pomůže vám to, pokud chcete nějaký jako referáty a tyhle ty toho typu věci, tak určitě i ty doslovy a to. Ale zároveň tam byla ta snaha fakt jako přiblížit tyhle ty knížky mladým lidem, protože zrovna ten Petr a Lucie je podle mě takový dost jako příběh... To je vlastně romance, jo. Jako je, to, a je to nadčasový, i když se na mě bude podle mě několik lidí teďko zlobit, když řeknu, že to je nadčasový, protože... Je to sto let, vlastně no, před 100 lety. No. To, a hlavně je to prostě no. Z druhé světové války, kde je jako první. No a teď bude mega úplně. Já jsem třeba teďka psala
protože jak je to ve společném čtení, nebo v době, kdy bude tohle video, tak bylo, tak já jsem taky napsala druhou světovou. A teďka, ale protože já jsem těch hvězdách ještě hlavou, že jo? Za 10 minut jsem se úplně spanikařila a šla jsem to přepsat, ten příspěvek, úplně, no. Já tím chci říct, že jakoby nadčasový to není v tom, že to je prostě jakoby příběh lidí ve válce, jo, ten romance, jo. Ale zároveň na druhou stranu těch válek kolem nás je pořád docela dost. A lásky taky. Lásky taky a to, že se nám to neděje naštěstí tady u nás v Čechách, neznamená, že to není jako aktuální. A hlavně to je Michalová taková jakoby velká láska tady ta edice, takže... Takže si to pořiď. Si to pořiďte. No a na závěr, abyste měli nějakou jako motivaci, když jsme na začátku toho nového roku, což úplně už nejsme, když točíme tohle video, ale ještě pořád trochu jsme. Už jste nesplnili ty první předsevzetí, co jste si dali, teď je čas na druhé předsevzetí. Takže si kupte tady Srdce mluví od Cleo Wade, což je taková instagramová poezio. Já nechci říkat básnířka, protože to podle mě není básnířka. To je taková jako motivační prostě knížka o tom, jak nedělej si starosti kvůli věcem, které vlastně se tě vůbec netýkají a váž si toho, že znáš svou cenu. Jsou tam nějaké básničky, jsou tam také kratší texty, jako motivační. No, udělejte si pořádek ve svých myšlenkách, dokážou totiž zaneřádit celý tvůj život. No, to je pravda. No, to je velká pravda. No. Tvoř si vlastní cílové čáry, měj jich kolik chceš a měj jich hodně. A no prostě je to jakoby věc, se který si myslím, že... To si přepíšeš na lísteček a dáš si to na zrcadlo, abys viděla, že dnešek bude dobrý den. No já mám tamhle námen, na nástěnce mám vytištěný jeden papír. Tak? Jo, vlastně jo, máš. No takže to můžete udělat. Srdce mluví. Tak a to je, už mi tady skončila kupička, že za nás Olga to takhle... A ty se máš ale úplně špatně otočený, už to není vidět, že tam má hřbetama. Já jsem to úplně zkazila. No. Já jsem netušila, že pak jako bude, že mě to budeš pak zkoušet tady jako no. No, aby jsme to neprodlužovali to video zase, tak počkej, já ti pomůžu no. Každopádně to není samozřejmě všechno, co u nás letos vyšlo, co stojí za pozornost, ale chtěli jsme udělat takový jako krátkej, no, rychlej průřez s těma knížkama, které jsou podle nás zajímavý a stojí za pozornost a měli byste si je přečíst. A doufáme, že se vám taky líbí a to bude asi pro dnešek všechno. A my jdeme dělat i další knihy, protože už je rok 2019 a je toho před náma. A my už teďka musíme se připravit na to, že budeme dělat nejlepší knihy za rok 2019. Právě. Takže třeba to naplnit to video už. To je právě, přesně tak. No. Ten plnit tak video. Jo, tak jdeme na to a vy si běžte číst. Mějte se krásně, ahoj. Čau. A různě nám dochází vždycky dech, protože jsme hladoví. No, prostě. Příště si doneseme rohlík.